Jak mi se dáš? Pořád tam vnitřní víc noha. Zkrátci otěže. Pobízej, to zvládneš i za kusu. Jak vysedáš? Pojď, pobízej. Jak vysedáš? No, to byl chyták, ano, vysedáš dobře. Zkus si dát nohy víc dozadějc. Vím, že z toho westernu, ale... Pak ti to hrozně hází jakoby dozoru celý to těžiště. Proto se ti hůř vysedá. Rád, stejný tempo, otěže. Pobízej. Pojď ještě, no, zase ti to jde dolů. Dobrý, pojď. No, proto musíš mít kratší otěže. Aby s ní měla ten kontakt. Tak, to už je teda, vypadá líp. Teď to udrž. A až dojdeš na stěnu, tak jdi do lehkého sedu. No, pojď ale pobízej. No, honem dopředu a pobízej nohama. Ale dopředu, lehký sed. Čekej. No, pojď, šup. Nohy dozadu. Ale ne na cvála. Lehký set, šup, pojď honem. Musíš si najít ten správný ten. No, to dělají ty nohy vepředu, viď? Tak pojď znova, zkus to znova. A pojď, lehký set. No, ještě, pojď ještě. No, můžeš si dát pauzu krok. Musíš víc tou vnitřní nohou, ne otěže. Ta noha, pořádně noha, otěže stejný. Venkovní máš prověšenou, já to vidím. Víc tu vnitřní nohu, protikouká ven. A. Tak, zkrátit ty otěže. Pojď, pomalu hrozně. No pojď, trošku, svižný krok. No pojď, šup ty nohy. Nenakláněj se na venkovní stranu, protože pak ji tam nedostaneš na ten kraj. Víc tu vnitřní, pořádně si sedni. Nastav rameno do vnitřní strany. Ty to rameno víc dozadu, pravý. No. Ale celá musíš jako... Tu nohu není ve stopě. Vnitřní noha, furt. Ještě. Tak, ale já ty nohy moc nevidím, že by něco dělali. Tak, to už je lepší. Ale pořád. Zpomaluje. Dej jí jednou pořádně oběma nohama, ať se probere. A teď ti zase jde ven, je vyklenutá dovnitř, tak zpravy. A pojď naklusat. Klus. Pobízej, zase zpomaluje. Pojď, ale vysedat. Musíš jí vypobízet tou vnější nohou, když nechceš, aby šla tam. Zkus to v příštím kole, vyhnout se tomu. Zkrátit se otěže, připrav se na to. No pojď. A už to toč. Ale ne otěží. Který máš stejně volný. Pojď, ještě. Venkovní noha. Hezký, rozježděný bobek.
a pojď lehký set. Šup, nepřemýšlej nad něčím, lehký set. Lehký, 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 udrž to. Udrž to, udrž to. Tak, teď jdi do pracovního sedu, ale ať ti nezjde do kruku. Pojď, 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 tak. A teď se tomu vyhni v pracovním sedu. Tak a zpátky do stopy. A ve stopě krok. Otěže máš volný. Pořád pobízej a zkracuje u toho vnitřní noha. Pořád volný otěže. Pojď, pojď, pojď. Pobízej, pobízej. No, už je to lepší. Tak. Dobrý, stačí. Jdeš dobře? Dobrý. Nenecháš se nachytat. Tak, klus. Klušem, klušem, rychlejší reakce. Tak a hlídáme si stopu, hlídáme, ať nekouká ven, otěže. Víc tu vnitřní nohu, ať ti tam v tom, v té stopě. Ne, vysedat, vysedat. No, už je lepší. A na stěně lehký set, ale co to? Nekadí. Už kadila, stačila. Teď kadí. Už kadila, ale kadí. Aspoň tam máš, aspoň máš ohraničený, že musíš jít za ten bobek. Do stopy. Abys ten bobek nerozjezdila. Takže klus. Až se dostaneš na stěnu za ten bobek, tak lehký set. Stále vysedej. Tak. Za bobek, za bobek, za bobek. Tak a lehký set. Pojď, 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 pojď. Udrž to, udrž to, udrž to. Dobrý. Jo, dobrý. Šikovna. Nesednou, tak. A až budeš dole zase, tak naskočíš do cvalu. Klus. Víc ta vnitřní zase. No, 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 vyčíka. Teď neřeš vysedání, jde nám ocval, jo? Tak, pojď, pojď. Tak a udrž to, udrž to. Pojď, pojď, pojď zkrátit otěž. Máš ji na dlouhý otěži. Pojď cval. Pojď. Tak, drž, drž, víc bičík. Tím vyčíkem si jen pohladila, to je jasný, že tě bude ignorovat. Pojď! A nohy, hodně nohy, hodně nohy, pobízej nohy, pobízej. Nohama, hodně, tak. Dobrý. Sklidní, sklidní. Ale klusa pořád, ne krok, jenom ať má kontrolovanější klus. Vysedej. Halo. Tady počkej, vysedej. Třmencí můžeš opravit i vysedání. Tak, tak. Otěž. Vítež, že tě zrychluje, protože si myslíš, že budeš cvalat. Teďka cvalat nechceš. Teď ji chceš mít. Aby nekoukala ven. Tak, klidu, až v dalším kole zase nacváláš, takže jenom si připrav, tak, zasednout a jedem, tak, tak a tlačím vnitřní nohu do stopy, do stopy, sklidní, sklidní, zpomal. Pomal. Tak, lídek, ale pokoušem, ježiši. No jo, no, špalek. Tak, teď u toho hovna zastav.
Bez problémů. A tady na dlouhý stěně poješ lehký set. Ale pořád v druhý stopě. Tak, lehký set a ohraničí to nohama, jak mají. Tak, a teď pracovní set. Ale pořád kušem. A kam můžeš přijít do kroku? Žádný hou, sedem. Tak. Změň si stranu. Takže půjdeš na jakou stranu? No, napravá, ano. To je tak jako otázka, jak pro blbce, nevadí. Aspoň si jako prošla. Tak. Pracovní set. Vysedat. Lehký set. Do zatáčky v lehkém sedu. Tak, vysedat. Přesednout. Tak, pořád kušem. A lehký set. Pořád kušem. Vysedej. Pořád kušem. Tak, do zatáčky pracovní set. A ohýbej. Dobrý, můžeš do kroku. Už zatáčej. Paráda. Až za tím červeným. Dobrý, pojď, v klidu. Ještě mi to chtělo udržet rovně. Tak pojď znova, hnedka druhý kolo. Klušem. Skrať otěž. Klusej. Dobrý. A stát. Vyšlo. A zkus zastavit dřív. A stát. Ale nepřekročila, dobrý. Tak.